Dámy a pánové, přeju krásný dobrý den, moje jméno je Dark Wolf. Vítejte u prvního českého simulátoru přežití bezdomovce v Praze. Tohle je zkouška nahrávání, jestli se to bude sekat nebo ne. Jestli to bude v pohodě, tak odpoledne začneme s natáčením. Jinak chci poděkovat za všechny lajky, za všechny odběry, za všechny komentáře, všechno tohle to má pro mě cenu. A uvidíme, jak to bude. A odpoledne vás vítám u natáčení.